Milí posluchači, pokračujeme v povídání o víně s panem Mejstříkem. Pane Mejstříku, vy jste objel celý svět, všude jste ochutnával víno. Jaké postavení má naše víno, tedy české a hlavně moravské, v tom světovém žebříčku? No, pane Horníku, řeknu vám, že to není tak jednoduchá otázka, jak by se na první pohled mohlo zdát. Protože všechno se vyvíjí, jak víme už od starořeckých filozofů, a vyvíjí se i můj pohled na vína a vyvíjí se samozřejmě také česká a moravská vína. Takže musím říct, že od takového toho pohledu, kdy jsem byl poněkud kritický k našim vínům, se to poslední dobou hodně vylepšuje, ale ona se vylepšují také ta vína. Vylepšují se technologie, které se u nás používají, zavádějí se metody, které tady donedávna nebyly, používají se nové materiály, používají se i nové odrůdy, novošlechtěnce a podobně. Čili ta kvalita jde velice nahoru. A pokud bych to měl srovnat, no tak samozřejmě to nejbližší srovnání, zejména těch moravských vín, je s těmi rakouskými. No a rakouská vína, to je světová špička. Zejména v těch bílých, to je opravdu světová špička. Čili tam si myslím, že ještě máme před sebou velký kus cesty. Ale na druhou stranu jsem v posledních dvou letech byl hodně překvapen, jak kvalitní a opravdu srovnatelná se světovou špičkou vína se u nás vyrábějí poslední dobou. Přirozeně kromě toho lidského umu, kromě té technologie, za to může také poměrně slušné počasí v posledních letech. Protože samozřejmě naše země je vlastně na samém severním okraji plochy, kde se víno dá ještě s úspěchem pěstovat. Čili to je samozřejmě také určitý limit a proto také ta naše, když říkám naše, myslím ta česká i ta moravská vína, jsou lepší podle mého soudu v těch bílých odrůdách než v těch červených, protože ta červená vína jsou přece jenom velmi náchylná na nedostatek slunečního svitu. To jsem se právě chtěl zeptat, jestli vůbec tedy ta červená mají nějakou šanci. O těch bílých si asi myslíme, že ano, ale co ta červená? Tak ono zase záleží, jak se na tu otázku díváme. Pokud se na to budeme dívat komerčně z hlediska možného prodeje, tak si myslím, že ta šance je velice, velice malá. Na druhou stranu jsou k mání špičková červená vína, ovšem to jsou spíš výjimky z mimořádně dobrých ročníků, od mimořádně dobrých pěstitelů, a pak se skutečně můžeme dočkat i skutečně vynikajících červených vín z našich vinic. Na druhou stranu není to pravidelné, není to úplně typické a charakteristické. Myslím si, že v těch bílých ty naše šance jsou mnohem a mnohem lepší. U těch červených je ve světě hodně vyrostlá taková ta kultura barikových sudů, ta znalost, kam které víno, v které fázi, na jak dlouho, do kterého typu sudu dát. U nás tohle přece vůbec neexistuje. No tak u nás už to také existuje, také jsou už výrobci i pěstitelé vína, kteří používají tuhletu metodu ležení vína na barikovém sudu. Ale máte pravdu, že to u nás není příliš tradiční. Na druhou stranu barikování vín, to znamená dodáváním takové té vanilkové příchuti tím, že leží na tom dubovém dřevě, je obrovská móda v celém světě a to i červených, i u bílých vín. Ve Francii, zejména teda v Bordeaux, to dělají všechna velká vinařství, ale dělá se to vlastně po celém světě, se používá barikování. O těch sudech, o jejich druzích, o druzích dřeva bychom si mohli povídat velice dlouho. Čili tomu se trošičku vyhnu. Já se na to dívám trošku s odstupem, protože mě to trošku vadí, zejména u bílých vín. Protože bílá vína jsou přece jenom v chutích a vůních jemnější a u nás navíc vyrábíme vína především odrůdová, nikoliv tedy kupáže, i když se samozřejmě také vyrábí, ale typické pro naší zemi je vyrábění odrůdových vín a tam se někdy stírají ty odrůdové vlastnosti, které by v tom víně každopádně měly být. Když se zamyslíme na počátky vína v našich zemích, tak si asi každý prvoplánově vzpomene na Buška z Vilhartic s Karlem IV. A na přivezené burgundské víno, které strpklo. Ale asi musíme jít ještě dále do historie, vidíte. Rozhodně máte pravdu, protože zcela jistě na tomto území, nemohu říct v téhle souvislosti na našem území, protože v té době
po kmenu Čechů ještě nebylo v tomhle prostoru ani vědu, ani slechu, tak to byly nepochybně Keltové. Dokonce jsou určité záznamy, že Keltové byli velcí pijani. Je ovšem otázka, zda sami také víno pěstovali, nebo zda to víno dováželi z teplomilných krajů, kde se vínu dařilo mnohem lépe než tady v těch severních oblastech. To je které století? No tak to máme do počátku našeho letopočtu. Slovanské kmeny přišly do téhleté krajiny, někdo říká po roce 400, někdo říká v 5. 6. století, těžko říct, není o tom žádných přímých záznamů. No a Slované samozřejmě v oblasti, kde přece jenom už v těch dobách byly kmeny germánské, no a Germáni, jak známo, ty holdovali pivu, že jo, ty vyráběli hlavně pivo, medovinu, no tak Češi, kteří sem přišli do téhle oblasti, tak také zpočátku holdovali hlavně těmto dvěma alkoholickým nápojům a víno přišlo přece jenom o něco později. První zmínky o tom, že se v Čechách víno pilo a později dokonce pěstovali, jsou někdy z poloviny 9. století, kdy pověst praví, že kníže Bořivoj dostal soudek vína od moravského knížete Svatopluka u příležitosti narození Spytihněva. Mimochodem Spytihněvova matka byla kněžna Ludmila, babička svatého Václava, jak víme. Ale to zcela jistě nebyl počátek vinařství v Čechách a na Moravě. Největší význam pro, abych tak řekl, zavínění nebo pro pěstování vinérévy na našem území měla určitě římská expanze a římská okupace, dá-li se to tak říci, tady toho evropského prostoru, protože Římané, a to je všeobecně známé, přinesli sebou kromě silnic, tvrzí, zakládání měst, přinesli také vinou révu, protože víno bylo zvykem v Itálii pít a pěstovat velké množství, proto chtěli mít přísun vína z místních zdrojů. A to byl také hlavní důvod, protože až do Čech se Římané pravděpodobně nedostali, proč vlastně Morava byla vždycky o krok kupředu před Čechami pěstování vinné révy, ale určitě to bylo také tím, že tam přece jenom na jižní Moravě zejména je trošku teplejší podnebí, že tam z toho jihu se dostává teplý vzduch a nejsou tam tak tvrdé nebo nebývají tam tak tvrdé zimy jako v české kotlině. Pak už přišlo to období, o kterém jsem tady před chviličkou mluvil, a pravděpodobně to byla právě Ludmila a její vinné město, které bylo Mělník, kde se zřejmě už za její vlády byly zasazeny první vinice. A pak už to šlo samozřejmě velmi rychle, pak samozřejmě přichází také Karel IV., ale pokud si myslíte, že Karel IV. Byl vlastně jediný, kdo dovážel révu z ciziny, tak to opravdu není pravda. Bylo to jak za Ludmily, tak to bylo i za krále Přemysla Otakara II., krále železného a zlatého, který nechal také dovést révu z Rakouska. No a pak samozřejmě přišla doba Karla IV. Období Karla IV. Ale skutečně bylo tím největším obdobím velikého rozkvětu vinohradnictví. Karel IV. Ostatně vydal velice zajímavý výnos na podporu vysazování vinic a možná by nebylo od věci, kdybychom si ho kousek poslechli. Je možná zajímavé, že víno k nám se zjevně dováželo jak z Itálie, tak z Francie. Dalo by se říci, že tady vzniká nějaká syntéza těch dvou odnoží vinařských? No tak Itálie samozřejmě s Francií a i se Španělskem byla velice dynasticky propojená a to, jestli se jednou v našem povídání dostaneme až do historie italského a francouzského vinařství, tak si povíme mnoho zajímavých věcí. Ale poznáme italské víno od francouzského. No tak to se takhle přesně říct nedá, protože dneska už třeba v Itálii se pěstují vína velmi podobná těm francouzským. To znamená, ta francouzská klasika, to je kupáž Cabernet Sauvignon a Merlot, a to už se dneska dělá i v Itálii, kde se až donedávna, a zejména v těch nejslavnějších oblastech, to znamená v Toskánsku, pěstovalo hlavně Sangiovese, a to Sangiovese, to je to slavné italské víno, které vlastně je takovou vlajkovou lodí toho italského vinařství. Ale vy jste položil otázku, že se dováželo víno. No tak jde o to, jestli máte na mysli opravdu víno jako tekutinu. Ne, hrozný, myslím. Nebo vinou révu jako podnože. A pak samozřejmě se dováželo jak z Rakouska, protože musíme si uvědomit, že jižní Morava, zejména Znojemsko, patřilo chvíli sem, chvíli tam. A markrabství moravské, když o tom tak hovoříme, tam se příliš nerozlišovalo, jestli člověk
nebo vinař je Čech nebo Němec. To byl prostě občan nebo obyvatel markrabství moravského a mluvil buď česky nebo německy, ale nejspíše oběma těmi jazyky. Čili réva se dovážela opravdu z Rakouska, Itálie i z Francie, ale víno jako tekutina se dováželo samozřejmě také z Maďarska, ale i z těch okolních zemí. Nicméně za doby největšího rozkvetu vinic na našem území se víno také vyváželo. Ale je třeba říct, že to naše víno vždycky trošku trpělo tím nepříliš vhodným podnebím a že opravdu zřejmě velmi často bylo trpké, jak poznamenal pan Bušek při jedné takové pitce, protože je známo, že naši předkové víno všelijak ochucovali. Oni do něj dávali med, cukr, skořici, různá koření, mirhu, bylinky a tím vším zřejmě vylepšovali chuť toho nápoje. A konzervovali také? Víno samozřejmě také konzervovali. Ono je třeba říct, že samozřejmě víno vždycky mělo ten problém, že se kazilo. To, až se dostaneme jednou k fortifikovaným vínům, tak si řekneme něco i také o způsobech, jak se víno dá konzervovat. Víno se samozřejmě kazilo a záleželo na tom, aby nádoba, ve které se přechovává, u nás to byly bečky nebo soudky, aby byla skutečně čistá a aby byla dobře uzavřená. Když se začtete do středověkých letopisů, jak se víno dováželo, jak se z něj platilo, protože samozřejmě vinařství a šenky, kde se víno čepovalo, to byla vždycky velice a velice výnosná záležitost a vydělával na tom jak panovník, tak samozřejmě ti šenkýři, ale vydělávali na tom i samozřejmě konšelé měští a úředníci, kteří povolovali a proclívali ta vína. Čili ta naše vína asi opravdu trošku trpěla nedostatkem přirozené sladkosti, přirozeného cukru a tak se všelijakým způsobem přichucovala. Ovšem na druhou stranu musím poznamenat, že také ve starověkém Římě se vína všelijak ochucovala, takže ne vždycky to muselo být právě tohletou trpkostí. My dnes hodně mluvíme o králích a posloucháme Mašotovu hudbu, což byl diplomat, ale také jste mluvil o krčmách, tam se to víno asi nepodávalo s takovou noblesou jako v dnešních vinotékách a vinárnách. No tak zřejmě jak kde, protože zase víme z análů, že tam, kde radnice ve městech vinných měla své vlastní šenky, tak ty byly teda v přepichových budovách a pilo se z přepichových nádob, ale takové ty běžné krčmy, hospody, asi skutečně to byly jenom vybílené místnosti, kde visely na zdech nějaké nádoby, z kterých se pilo, ale když už o tom hovoříme, já musím říct, že my se tady vlastně snažíme celým tím naším seriálem, celým tím naším pořadem dokázat, že víno je velmi ušlechtilý nápoj, který je jakýmsi spolutvůrcem lidské kultury, lidské civilizace. Ale když se podívám na středověké pijáctví, a zejména v Čechách, tak tedy o tom můžu i trošku pochybovat, protože tady zřejmě teda se pilo velmi nemírně, existuje velké množství písemných dokumentů, kde se panovníci, konšelé a jiní vedoucí představitelé snažili teda pijáctví omezit. A skutečně ten středověk, ten byl tímhletím prostulý. Ostatně je znám třeba slavný Mikuláš Dačický z Heslova, že známe ho ze starého českého filmu, který ho mimochodem tedy hodně přikrášluje, protože Mikuláš Dačický nejenže byl vína pitel, jak se praví, ale on byl také rváč a člověk, jaksi velmi, bych řekl, volných mravů. Je známo, že on třeba zabil v nějaké hospodské rvačce svého soka, byl uvržen do šatlavy, no a protože měl peníze, tak pozval své kamarády do šatlavy, ty přinesli víno a on si z té šatlavy udělal zase další putiku. Takže to pijáctví bylo skutečně velmi a velmi vážným problémem. Je známo, že i Rudolf II. Vydal určitá nařízení proti pijáctví. Ostatně pojďme si něco z těchto nařízení proti alkoholismu pustit. Víno v Čechách a na Moravě v pozdějších dobách po Karlu IV. No tak po Karlu IV. Samozřejmě přišly na Čechy bědné roky, abych použil název jedné slavné kdysi knihy. Přišly bědné roky, protože přišly války a to trvalo vlastně až
do války 30 leté, kdy to vinařství tedy bylo hodně a hodně pokleslé, cizí vojska, samozřejmě husitství také vinařství nikterak nepomohlo, ba naopak. A konec konců, já nechci teď polemizovat s našimi historiky, ale z mého pohledu husitství skutečně přineslo nejen veliké strádání Čechám, ale přineslo i velmi nepěknou pověst Čechům v celé tehdejší Evropě a to se projevovalo ještě několik set dalších let a bohužel to poznamenalo to i to naše vinařství. Na lepší časy se začalo trošilinku blízkat za Marie Terezie, ostatně, a to jsme vlastně neřekli, protože by se to ani do tohohle našeho povídání nevešlo, docela zajímavé je sledovat i zákonodárství, abych použil moderního pojmu, které se týká vína. My jsme si před chviličkou pouštěli víno z Karla IV., ale samozřejmě téměř všichni panovníci nějakým způsobem upravovali, jakým způsobem se má víno pěstovat, jak se má zastřihávat, jak se s vínem nakládá, jak se prodává a tak dále a tak dále. Takže už to samo zákonodárství by stálo za určitou zmínku, ale jak říkám, je to téma velice široké a myslím, že přesahuje trošku rámec toho našeho povídání. No a pak přišla ta doba nová, kdy vlastně to vinařství v Čechách téměř zaniklo. A to je potřeba říct, že dnešní výměra vinic v České republice je, nechci říct zlomek, ale jenom malá část toho, co tady bylo v pozdním středověku. Protože například Praha to byl jeden velký vinohrad. Právě dnes ráno jsem si četl v jedné knize, kolik tady všude v Nuslích, samozřejmě na Vinohradech, odtud taky název Vinohrady, v Podolí, kolem Vyšehradu a samozřejmě kolem městských hradeb v tom třímilovém pásmu. Tady byly prostě stovky a stovky vinic. Ostatně, když z Nového Města byste šel na Karlův most, tak po pravé straně u kostela je viniční sloup, který vymezoval určité území vinařské. Takže to je vlastně jedna z památek na tuhletu dobu rozkvětu. No ale bohužel tohleto všechno zaniklo. Ty vinná města jako Beroun, Beroun byla ohromná bašta vinařství, ale nejen Beroun, Most a další města v severních a v severozápadních Čechách. Tak to všechno bohužel zaniklo a pak to přežívalo až někdy skutečně do těch 80. let nějakým takovým samospádem. Cechovní poháry a sklepmistři a vlastně svíčky, to si pamatuji. Tak to bohužel bylo a samozřejmě ten pohled na víno někdy přetrvává, protože někteří lidé méně informovaní se dívají na české vinařství prizmatem právě těch cechovních pohárů. Ale ono celkem není divu. Já sám jsem od 70. let jezdil na Moravu nakupovat víno od malopěstitelů a musím říct, že to víno nebylo vždycky úplně té nejvyšší kvality a kdybych to měl srovnávat s tím, co dnes o vínu vím a chutě, které mám v paměti uloženy, no tak samozřejmě to bylo velice a velice problematické. Velmi často jsme víno pili jako náhražku jiného alkoholu, když už nebylo zbytí, ale zaplať pánbůh, tyhle ty doby jsou pryč a víno se opět dostává do podob, na které historicky bychom měli být zvyklí, protože ta naše historie vinařství je ohromná, je bohatá, je úžasná, stojí skutečně za to se s ní alespoň trošičku seznámit a já jsem strašně rád, že tady mohu prohlásit, že dneska se vracíme do těch dob toho vrcholného středověku, kdy to vinařství bylo na vrcholu. Já mám hrozně rád moravská vína, bílá, ale nevím, jestli v tom není kus vlastenectví, kus historického vědomí. Patří tohleto k lásce k vínu také taková trochu národní hrdosti? Zcela jistě, když přijedete kamkoliv po celém globu a zeptáte se toho vinaře, tak určitě tam kus té národní hrdosti určitě bude. Ale hraje tady roli samozřejmě také určitá chuťová zvyklost, určitý návyk. To máte jako v dávných dobách, kdy ještě se u nás vyráběla i špatná piva, ale když říkám dávné doby, myslím tak před 20 lety, tak já jsem třeba nechápal, jak mohl někdo mít rád určitý typ piva, no ale bylo to prostě tím, že na něj byl zvyklý a to pivo mu chutnalo, ostatní nekonvenovala tomu jeho zážitku, který očekával. Podobně je to u toho vína. My máme rádi vína kyselější trošku nebo s vyšší kyselinkou. Máme rádi vína, která mají vysokou vůni, to jsou ty Sauvignony, rýnské rizlinky, které mají opravdu vysokou vůni a jsou to vína poměrně plná. Na to jsme prostě zvyklí a to považujeme velmi často za určitou normu, jak má dobré víno vypadat. Zcela jistě Ital z Toskánska nebo z jihu bude mít úplně jinou chuťovou normu a bude dávat přednost silným, výrazným, červeným vínům. Čili vlastenectví tam je tam i ten návyk a samozřejmě čím jste zkušenější, v tom dobrém smyslu piják,
tak samozřejmě lépe rozeznáte různé niance a najdete v tom víně to, co třeba člověk neskušený v něm najít neumí. Tak pane Mistřichu, děkuji za rozhovor a jdeme vstříc dalším zkušenostem. Děkuji vám.